A poprosím teď předposledního speakera, pana Martina Zítka, pana doktora, ředitele památkové inspekce. Prosím. Dobrý den, dámy a pánové. Já budu povídat o tom, jak probíhal proces připomínkového řízení z pohledu Ministerstva kultury. Mnohdy člověk z mediálních výstupů má pocit, že památková péče je jedním z nejvýznamnějších problémů, které rekodifikace sebou nese, tak pro informaci Ministerstvo kultury se podílelo 1% zásadních připomínek na připomínkování tohoto zákona a 1% doporučujících připomínek se hlediska celku uplatněných připomínek, takže v součtu jsme zvládli za kulturu celé 2% s ohledem na to, jak velký mediální prostor je věnován památkové péči, je až překvapivé, že tato 2% tak zaujala. Co se týká vlastního statistického vyhodnocení, vycházíme z vypořádací tabulky. Jak vidíte, byli jsme v rámci vypořádání připomínek relativně úspěšní a nutno říct, že naprostá většina námi uplatněných připomínek ke stavebnímu zákonu, ať už jde o připomínky zásadní nebo doporučující, byla akceptována. Co se hlavních okruhů připomínek týče, Ministerstvo kultury ve svých připomínkách požadovalo, aby zájmy státní památkové péče byly obdobně, jak tomu bylo v návrhu z listopadu z roku 2019, i na úseku památkové péče obdobně jako na části úseku ochrany přírody hájeny formou závazného stanoviska, nikoli formou vyjádření. Tyto připomínky byly ze strany Ministerstva pro místní rozvoj akceptovány, takže obdobně jako požární ochrana nebo ochrana přírody i krajiny v té neintegrované části pro oblast památkové péče byla forma závazného stanoviska zachována. Ministerstvo kultury dále nesouhlasilo s deklarací nezávaznosti územně plánovacích podkladů, což jsou informace o tom, kde v jakém počtu, v jakém rozsahu jsou například kulturní památky, jak velké jsou památkové rezervace nebo památkové zóny. V případě památkové péče jde o závěry, které vyplývají buď dokonce z nařízení vlády nebo z pravomocných správních rozhodnutí a konstatování, že jde o nezávazné informace, se nám relativně zásadně nelíbilo a moc děkujeme, že i v téhle věci jsme dospěli ke shodě. Návrh stavebního zákona málo akcentoval ochranu architektonického a archeologického dědictví. Ve spolupráci s Ministerstvem pro místní rozvoj jsme našli místa, kam tu ochranu těchto dvou typů dědictví zakomponovat. Mnohdy se také v tom původním návrhu, nebo v tom návrhu z roku 2019, objevovalo to, že památková péče byla ztotožňována pouze s pojmem kulturní památka a byly pomíjeny památkové rezervace nebo památkové zóny. Tady i to mezinárodní srovnání, kdy na seznamu světového dědictví je za Českou republiku zapsáno pouze 5 individuálních kulturních památek, ale 9 památkových území, tak to je dokladem toho, že opravdu kulturní památka nerovná se památková péče. I tam se nám podařilo najít shodu a tyto principy do návrhu stavebního zákona prosadit, ať už se to týká demolic v památkových rezervacích nebo v památkových zónách, tak jejich zdůraznění v rámci územního plánování. Co se týká zakotvení účasti dotčených orgánů na odvolacím řízení, což byla další zásadní připomínka Ministerstva kultury, tam nám v zásadě pomohla ta akceptace toho, že zájmy státní památkové péče budou nadále uplatňovány formou závazného stanoviska, neboť tuhle tu problematiku jednoznačně řeší správní řád. Ministerstvo kultury, a nebylo v tom rozhodně samo, se postavilo také proti některým systémovým institutům, jako bylo automaticky generované rozhodnutí stavebního úřadu, navazující přezkumné řízení, vážení soukromého a veřejného zájmu. Navrhli jsme jejich vypuštění bez náhrady a
tady asi slovy nebo parafrází z filmu Lotrando a Zubejda, asi kdybychom byli sami, tak víme, jak by to s našimi připomínkami dopadlo, ale protože jsme sami nebyli, tak tam tyto instituty v současné době nejsou. Neděláme si rozhodně čáku na to, že jsme to byli my, kteří jsou hlavními hybateli těchto změn. Co se týká institucionálního řešení výkonu památkové péče. Základním článkem pro kulturní památky a nemovitosti, které nejsou kulturními památkami, ale jsou v památkových rezervacích nebo památkových zónách, budou obecní úřady obce s rozšířenou působností, přičemž obecní úřady obce s rozšířenou působností budou svoje postoje formulovat v závazném stanovisku, nikoliv jak ve vyjádření. Krajské úřady pak budou základní úrovní pro ochranu národních kulturních památek, opět bude formulovat své závěry formou závazného stanoviska a krajské stavební úřady budou představovat základní úroveň pro nemovitosti, které nejsou kulturními památkami, ale nacházejí se v ochranných pásmech podle zákona o státní památkové péči. Krajský stavební úřad pak bude formulovat své postoje v rámci koordinovaného vyjádření, a to pro prvoinstanční stavební úřad, jehož působnost budou vykonávat alespoň podle mě aktuálně známé podoby návrhu stavebního zákona obecní úřady přenesené působnosti. S ohledem na zjednodušení projektové dokumentace pro povolení stavby mohou nastat některé otázky významné z hlediska zájmu státní památkové péče bez odpovědi. Ta podrobnost pro nás nebude dostatečná a proto Ministerstvo kultury požadovalo zakotvení specifické úpravy přímo ve stavebním zákoně. Bylo to dohodnuto na společném jednání s paní náměstkyní Pavlovou a nevidím v tom zlý úmysl, ale do finálního znění se tato úprava nepropsala a děkujeme za slib paní náměstkyni Pavlové, že v té podobě, ve které zákon bude předložen k projednání vlády, už tenhle ten nedostatek bude odstraněn. Týká se to ještě jednoho nedostatku z hlediska zákona, pak tam máme několik drobností, které se týkají důvodové zprávy, kde také čistá statistika při porovnání vypořádací tabulky s vlastním textem důvodové zprávy nehraje, ale z našeho pohledu jsme kontaktovali paní náměstkyni Pavlovou právě s těmi otázkami, které se bezprostředně dotýkají zákona. Z pohledu mého následovníka je pak důležité to, že role Národního památkového ústavu jako odborné organizace, poskytující odbornou pomoc výkonným orgánům, bude zachována, a to nejen ve vztahu k těm stávajícím orgánům státní památkové péče, to je k obecním úřadům obcí s rozšířenou působností a krajským úřadům, ale i ve vztahu k tomu novému orgánu státní památkové péče, kterým bude krajský stavební úřad. Je třeba připomenout, že většina z toho institucionálního řešení není obsažena v návrhu stavebního zákona, ale v doprovodném změnovém zákoně. I ten změnový zákon v té podobě, jak šel do vnějšího připomínkového řízení, dle našeho názoru obsahoval některé vady, takže tam jsme se na zásadních připomínkách vyřádili víc, tam jsme měli dokonce celá 2% z uplatněných připomínek. Na druhou stranu z hlediska doporučujících připomínek to kamarád Excel vyhodnotil jako nulu, byť tam v jednotkách obsaženy byly. Co do výsledku vypořádání připomínek, myslím si, že úspěšnost opět relativně významná. A jak tady zaznělo už v úvodu, je otázkou, jak samozřejmě finální znění stavebního zákona dopadne, ale tady bych si vám dovolil představit sloučené verze dvou návrhů stavebního zákona. Je to ta verze z listopadu 2019 a verze z května letošního roku, přičemž to, co je černé, to bylo z té verze zachováno, to, co bylo zelené, bylo přesunuto a to, co je červené, je nové. Takže tolik k aktuální podobě stavebního zákona a našem podílu na té.
na té změně. Název zákona je stejný. Děkuji za pozornost. Děkuji za optimistický závěr předposledního příspěvku.